Takže čus lidi. No, máme tady dneska video. Hlavně to není traktor vlog. No, od toho, co jsem hodil držku a zranil jsem si ručičku, už uběhla nějaká doba, to se mě stalo. Ergo, tady je bordel, to fukal dobře větr. To normálně oráňané větve, to je z těch borovic. No to dobře muselo fukat. A to se mě stalo, myslím, ve středu, nebo co? A dneska je úterý 1.2. Ano, úterý 1.2.2022. Takže ručička furt bolí, už teda ne toto, ale bolí mě zápěstí. To mě bolí bohužel tak jakože pořád. Hele, tady je ustřelená borovička. A to mě bolí pořád, tak jako nevím, jestli je možno, abych s tím dělal, to se uvidí, až začnu dělat, jestli to bude jak reálné, jestli to bude nějak bolet, nebo jak to bude vypadat. Jako hýbat s tím možu, ale nemůžu moc jako s tu ruku zas jako krútit, no, jako takto s ní nezakrútím, no, to mě jako bolí. Tady mě to bolí, jak jsem na to spadl, tak. No, jinak aktuálně jdu zkontrolovat, jak to zděs v lese vypadá, a jak to tak vypadá, tak jsme mohli jít už klidně včera do práce, protože u nás prskalo včera. Nějaké minusové teploty nic, nula. No, byla včera, byla nula, dneska je zase nula. A u nás prostě nic. Buď jdeš, nebo jdeš se sněhem, ale tady to vypadá good. Jsme normálně mohli jít už včera do práce. A i dneska to tak vidím. No, v každém případě mám už nějakou tu dobu opuštěný traktůrek pana Verglíčka v lesíčku, takže jdu zkontrolovat, jestli jsem ještě vůbec majitelem tohoto krámu, nebo už je majitelem někdo jiný někde v Polsku. No, ale popravdě řečeno, nevím, kdo by to chtěl, to myslím, že to nikdo nechce ani v Polsku. Takové krámy. No, kdyby to byla Fortera, neřeknu, ale no, takový krám. No, jinak teď poslední nějak musíme si podřadit, protože to se docela se to šmíká. Mám tam redukci. A teď nějaký den, kdy to bylo včera, přičerajšky, jako docela dost fučalo a je to vidět, že všady jsou popadané větve, jako protože fučalo docela fest. Takže vidíme, jestli někde nebude vyvalený nějaký strom. V každém případě, jak to tak vidím, tak jsme mohli jít klidně do práce teda. No, takže zítra nástup. Zítra určitě nástup teda. Jinak zároveň toto video je test nové GoPro Hero 10, takže jsem na to docela jako zvědavý, nějak ten tu šířku toho záběru mám tak nějak nastavenou stejně. A není to ten úplně ten, tyjo, to se dobře klůže, není to úplně ten super zoom, nebo co to tam je za hovadinu. A je to stejně ten záběr jako na těch ostatních kamerách, co mám. Jo, tak je to takové stejné, tak by to, no, by to mělo být teda stejné, jestli to je stejné, nebo není, to nemám páru. A to se ukáže, jinak taky test zvuku samozřejmě, ale tady ten zvuk zase moc neotestujeme, to testujeme až v našem skvělém verglu, kde opravdu něco jako ticho nehrozí, takže já to teď budu muset tady, ale muset vzít hen tam, protože tady se to klůže, tady je pěkně bříza zlomená, hnilá. No a pořád nechce spadnout, což je na jednu stranu dobře, protože kdyby to teď spadlo, tak bych tady aktuálně neprojel. Nebo kdyby to spadlo teď jako v poslední době, tak bych tady neprojel, ale
jinak je to docela jako takové nebezpečné, bych řekl, protože bříza tahní je poměrně rychlo, takže tam může spadnout v kteroukoliv vteřinu. Chtělo by to vzít to za lano a stáhnout to dolů, ale jak už standardně víte, chce sa mě, ne, nechce sa mě. No, jinak bordelu fakt jakože z těch stromů napadaného dost. To je taky jakýsi vršek padlý, hny se smrka ustřelený vrch. No, no fučalo, to není vrch, to je celý strom, aha, ustřelený. No a ten je od datla už totálně rozsekaný. No, to je jak kdybyste to kulometem rozstřílali, takže... No, takže jinak, já se zas ozvu až u toho mého skvělého superverglu. Tak, toto svítí, nesvítí. Aha, to se vypne, to je dobré. No, takže už vím, proč se to tak lůže. To není kvůli tomu sněhu, ale kvůli tomu, že pod tím sněhem to není zamrzlé, pod tím je totální bahno, jako. No, tady už můžete vidět, vůbec nevím, jestli to vidíte, protože vůbec nevím, jak mám tu kameru nastavenou. Vzhledem tomu, že to mám přes ten klip dané na té čelovce, tak jsem to ukazoval. A nevím, jestli je to dobré, protože nevím, jestli to mám takto dobře nastavené. Protože ten klip je poměrně jinak než normálně ten držák na té čelovce. Že ono je to níž a já nevím, jestli ten náklon té kamery je dobrý. No v každém případě tady to je. A, takže no, náš vergl nezaznamená žádné újmy až na to, že je na něm hromadu větviček, jak se tady mlátily stromy při tom větru. No jinak to vypadá, že dobré, defekt žádný není. Díky bohu ještě, aby byl na nových gumách, to šlak by mě trefil, by měl defekt na nových gumách, bych se šel asi rovnou zastřelit. No, ale padá to good, no, padá to dobře. Padá to jako dobře. Padá to, že tady nikdo nic neukradl. Takže je to fajn, no ani ten vergl nikdo neukradl. A kdyby to někdo ukradl a místo toho mě jsem dovezl nějakou Forteru. Nebo Valtru. To by byla paráda. To by byla taková paráda. Se ani nedovedete představit, jaká by to byla paráda. Zamčené to je. Ještě mrknem z druhé strany. Tak, to je taky. Tak, teď ukáž. Vidím to. A nevím, jak rovně tu kameru vůbec na té hlavě mám. Protože ten klip se tam hýbe na tom. Jo, že to s tím pohnu a no, asi to budu muset dávat do normální čelovky. No tak vergl je v cajku a rozsvíceného jsem tam snad nic nenechal. Mně to vyždímlo baterku, když nepočítám debilní rádio, které prostě svítí furt. Je strašně blbé rádio. No, kdyby ten čelní panel šel oddělávat, bylo by to dobré, aby to nesvítilo. No ale nejde, je to čínský šit, který úplně na nic chytá signál na rádio. Nemohl se zakoupit něco lepšího. Jsem se díval na nějaké lepší, něco za tisícovku asi. Ale jenom rádio, nepotřebuji na CDčka, nebo to je dneska už se dělá všecko na USBčko nebo na Bluetoothčko a je to není potřeba. CDčka. Není potřeba CDček ani kazet. A kazet mám doma dost. Samé vybrané hity. Že? Citron. Kabáty. A spoustu jiného. No.
Takže asi tak, no. No, jinak tam, kde se táhalo, kde jsou koleje projeté, tak je to hodně mazlavé. Jo, je to hodně mazlavé a tam jako mimo linku je to takové jako tvrdé, je to dobré, no, ale na té lince je to jako velmi špatné. No. A jinak řešil jsem tady, mám tu kameru vůbec dobře, řešil jsem tady, díval jsem se na ten úhel, jestli to mám nějak dobře, vypadá to, že ten úhel je tak jakože totožný normálně s tu čelovku a s těma ostatníma kamerama, akorát teda nemůžu to s tím klipem nosit, jak to mám teď, protože jakože na té čelovce je velká plocha, kterou mám jako na čele. Ergo, to se kluže dobře. No jako zpátky určitě nevyjedu, budu nosit spodkem. A velká plocha. Takže já tam a pojedu, projedu tam. No, teoreticky ano. A to je taky jakýsi bordel. A ale ten klip je poměrně užší než samotná ta čelovka, to je tady pěkně naprt, to musím odhodit, než samotná ta čelovka, takže mě to jako poměrně docela dost tlačí do čela. No, takže to bohužel na té lince je to fakt jakože hodně měkké. Takže to s tím klipem nebudu moc nosit. Budu to muset nosit normálně jenom v čelovce. Teď bude sranda, jestli bude někde padlý strom, protože já nemám u sebe pilu. A jak se ho celý dostanu. No. Jo, takže to budu muset nosit prostě. Jak se to lepí na ty kola, není to dobré. Není to dobré. Budu muset to nosit na té normální čelovce, protože toto mě fakt tlačí hodně do čela. Až tu kameru mám dlouho na hlavě, tak tam budu mít fakt jakože vytlačený jako brutální šlic teda. Je to úplně, já cítím, jak mě to tlačí jako mnohem víc než, ale zase na druhou stranu jako je taky fakt, že ta kamera je taky těžší než ty ostatní, co mám. Tak to může být taky dané i tím, ale je fakt, že ta plocha na tom klipu je prostě podstatně menší než na té samotné čelovce, takže to asi budu muset nosit normálně na čelovce, že ten klip není dobrý. No jinak pro takové to externí natáčení mám tady takový držáček, je to vlastně takový pidi stativek. No. To stejně budu mít spíš jenom na čelovce hozené. A je to v kelu, toto lidi, je to v kelu. Jako sněh tu je, bylo by to dobré, ale ty koleje jsou prostě měkké. Měkké a měkké a měkké. To není dobré, no. Jenomže bohužel to tak podle předpovědi už to vypadá, že to je komplet off to počasí, ale lepší už to nebude. A my tady máme vlastně zhozenou tu mrchu velkou, na které jsem si rozbil tu hubu. A tak hubu ne, ale spadl jsem na tu ruku. Na té ludře tady je, tady jsou vrchy. To je ohavý, hnusné a aspoň to budeme muset vytáhnout. Jako máme tady dělat ještě, když spočítáme to, ten strom, co leží na zemi, to je jeden. To je jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct stromů. Jako to není zas tak moc. To jsme mohli ergot udělat. A to už nejsou, tady jsou kolik, tři, čtyři, jeden, dva, tři,
4, 5 stromů je velkých, tady s tím posedem ten buk nejde dolů. Ten posed tam zůstává, i když tady tu lípu musíme zhodit a to je úplně excelentně, prostě musí hodit sem, takže padne určitě na ten debilní posed debilních myslivců, kteří evidentně debilně neví, jak si ten debilní posed mají debilně postavit. Jo? A podívejte se na to. Jo, to mají úplně oblíbenou věc toto, postavit si posed na nejpěknějším stromě vždycky. No tento sice není nejpěknější, ale kulatina by z toho byla dobrá. No. Jo, proč se to nepostaví a tady na pitomém javoru celém zavětveném, protože by to museli ořezávat. Zmetci jedni. Srat ty svoje posedy, to umí do lesa. No. Co jsme mohli zmáknout. Potřebujeme tak 3-4 dny na to. Já myslím, že půjdeme do té práce, to prostě musíme dodělat. Protože když to nedoděláme teď, teď fuká větr, tak uvidíme, jak bude zvuk v tom větru. Sice to není orangután, ale ty začal fukat, ještě před svýho nic nefučalo. No, ale uvidíme, jak to teda bude. Jestli to nedoděláme teď, tak už to nedoděláme nikdy. Mám se připutávat. Nic, když potřeboval skákat jak paragán z auta, tak... No, jo, když to nedoděláme teď, už to nedoděláme, protože to počasí už lepší nebude. Že já bych to viděl, takže prostě zítra půjdeme a hotovo. My jsme to sfoukli co nejrychleji. Ono, jako jít sem a natěžit to dopředu je totální nesmysl, protože my to musíme házat co nejvíc stromů do jednoho místa a do toho bordel potom bude vyhazovat, když to bude všechno na jedné hromadě. No já teda určitě ne. No. Teď tady máme kopeček, tyjo, jestli se mě to začne klůzat. A já to nekam naperu. To mě tatínek pochválí, že se mu rozbil off-road. A dobré, drží to. Dobré je to, se ani nešmíká zas tak jako. Dobré je to. No. Tady je to docela dobré, člověče, že tady to v kopci, tady to asi steklo ta voda. Půjdeme se podívat na toho hnusa hnusného, co chcete? Nic ne, nic nechcete. Budete si vymýšlet furt hovadiny. Já jsem tady snad na to, abych vám tady furt něco natáčel, nebo co. A je jako zasrané haluze, odřuněný lak na top novém stroji. Se tam podívat. Tady musím potáhnout čudl, protože tady to auto se velice, velice rádo samo zamíká. A z toho potom bývají pouze problémy. Tady je vidět blato. Tady je vidět blato. Tak, trošku jsme si trošku tu stupidní čelovku nějak po to. A musím si dávat normální tu čelovku. Ta čelovka je fakt na prd. Já jich to viděl, že prostě to půjdem dělat a hotovo. Sice je tady blato, no, si to na té lůce, no. Že si to tam rozbiju, tak mě odborný lesní hospodář odborně zabije. Že? No, tady jsem měl vlastně foťák na tom pařezu, jak jsem to natáčal, jak jsem ho kácal na zem a kudy tudy na jahody. No nevím, ale je tam ta kamera má moc dobrý mikrofon a je tam dost slyšet, jak funím. Co? Ale já prostě dýchám, no tak jako, až lidi budou žít bez kyslíku, tak nebudu muset dýchat. No to je on, jo. No já jsem šel s tama vlastně po tom kmeni a tati nechtěl, abych mu vzal pásmo, ať naměřím kulatinu, což jsem samozřejmě nechtěl, ale on byl bohužel neodbytný,
Tak jak jsem se otočil, tak mě podjeli nohy a jo, jinak bych šel vedle stromu, ale tam je prostě to zmlazení. Tak jsem šel po něm. No jak jsem se otočil, abych se vrátil, tak mě vyletěly nohy do luftu a už jsem byl vyřízený. No tak to vidíte, taková ohava. To je kuletina milion suráků. A je to docela fest kvicht, no. My jsme to dodělali, bylo by to dobré, no. A že bohužel to počasí nepřeje, no. Je to špatné. Ale vidím to tak, že prostě zítra půjdem a budeme to prostě valit na silu a na moc, hotovo. No a ještě si jedu úplně dolů, vidím, jak to vypadá na té Luce. No tuď má asi už nahoru nevyjedu, takže já pojedu s největší pravděpodobností. Pojedu normálně spodem a pojedu přes dědinu. Jedu kolem chatek a tam mají u chataři chatky. A normálně vyjedu do dědiny. Jinak mám tady ty boty. Ty jsem si kupoval, myslím, jako jsem si kupoval na Interforce tu dvoje. V těch jedných normálně dělám. A tady toto jsou ty druhé, oni mají ale úzkou špičku. Jsem jich musel trochu rozchodit, protože mě v tom tlačila noha. Ale tam ty jsou dobré, ty druhé. Ale hlavně mám doma, jsem si teď objednal z Trackmallu boty zimní. Takové ty oranžové, takové ty normální, ty pracovní boty, jak když. A mají to být zimní boty, jo? Oni mají vevnitřku jako kožušek, jako to je fajn, ale ta podrážka, lidi, to je brutus, to nejsou boty na zimu. Jako když je sucho nebo mokro, jo, ale sněh a led, tak to, tady, kdybych v těch botách šel tady, tak už jsem tady minimálně 5x hodil tlamu, protože ty boty, to je jak když si nasadíte brusle, ta podrážka je tam úplně brutální, to se klůže, to je úplně šílené. To jsem stále ještě nezažil u žádných bot, by se mě tak vozila, protože jsem říkal, že se nebudu pásat. Borci se nepášu. No a fakt jako hrozné boty, jako to, že tam je kožušek jako fajn, ale to je tak použitelné i jaro, podzim, jako absolutně jinak ne. Nesmí být sněh, led, že fakt normálně jsem s tím šel jenom doma po dvoře a malem jsem 3x hodil tlamu. A už jsem řekl, že už ty boty neudělá. Co to? Dívaj se na to. To tady už se někdo sral a dělá si tady metry. Zděláš srandu, ty jo. Ještě jsme to tady ani nedodělali a už se nám tady sere nějaký klestař. Chápeš to? Dívaj se. Ty jsou rychlí jak sračky, ti klestaři. Jo, jak tady člověk nechá piknet. Jo, tak to už jsou tady hned. Ale jak mají vyklůzat bordel, to jich člověk nevidí půl roku. Dáme tam jedničku, pojedeme langzam. Tady se to tak jako vždycky šmíká i s tím traktorem. Potom už je to dobré, no. Musíme to kontrolovat, ale vypadá to použitelně jako. No a tam nahoře to bylo jako fest mokré, ale tam asi tekla po té lince voda, nebo ne? Ale tady je ta linka jako dobrá, tady fakt dobrá. Jako neříkám, že je zamrzlá, nebo to je jako je to měkké, ale použitelné k provozu. Použitelné k provozu, no hlavně uvidíme na té Luce. Protože jak... Ale když se podíváte do starých videí, tak už jsem tady tahal několikrát. Jo, a z bráchu jsme tady nadělali koleje na Luce. Trochu jsme to popravili a nikdo nic nenamítal. Oni to stejně, myslím, ještě potom táhali celou Luku bránama, tak to trochu ještě potentovali, ale... No, nevím, já, jako náš OLH, on tady v tomto, jako to je s ním těžko, protože on z toho má velké obavy a jako zas na druhou stranu to chápu, protože se z družstva můžu nasrat a říct, tak to celé pospravujete, zaplatíte to, že to je pochopitelné, no tak... No ale, tak tady je to v prdeli, ty vole, tady je blato. Tady je blato jak kráva.
To je váj. Tak tady to nepůjde. Ty, já nemám chuť ani jako jet tam, protože to bude čím dál větší bahno. To se mě moc nelíbí, toto. To se mě moc nelíbí. To auto bude jak prase, ty vole, od blata. Já to zkusím asi projet hen tam na tu druhou linku. Vyjedeme hlavně z kolejí, protože nejvíc blata je v kolejách. Že ano, no jistě. A bych potřeboval se dostat hen tam na tu druhou linku, která není jeta. A nevím kam teda bych to tady projel. Že toto není ona, nevím kam to tam přeskákat. To jsem si zazdal, že jsem se měl. Ale tam to vypadalo tak pěkně, hergot. A tady to vypadá tak špatně, to vypadá. A není dobré. No tak to asi nepůjde, myslel jsem si, že to tady bude lepší. A není to dobré. Není to moc dobré. No nic, tak to bude zaflágané, Prostě z jeden dolů a od toho kašlu na to. Sakra, je to terén nějak, ne? A tatínek z toho nebude moc značený, že mu opadá bahno před barákem. No tak toto vypadá dobře, ale je to měkké jak kráva. Je to měkké, je to špatné. Je to dost měkké. No nevím, jak to bude u tady toho pana GoPro s baterkou, protože co jsem tak sledoval nějaké recenze na tady to GoPro, tak vše si to hodnotí a že kvalita výdrže té baterie je hodně jako kritická, to je, takže ale zase já jedu na jenom na full HDčko, nejedu na 4Kčko, tak by to nemělo tolik žrat energie a navíc to nemám spárované, třeba, no spárované to mám, ale nemám to propojené prostě s telefonem, protože takové věci já nepotřebuji, já to nepoužívám. No, takže to všecko žere baterku, takže samozřejmě stabilizace taky žere baterku, tu zaplu samozřejmě mám. Nemám tam tu super stabilizaci, ale jenom takovou tu normální nějakou, nevím, jak jsem to dvakrát nestudoval. Tak jak to je nastavené, tak to je nastavené a hotovo. No ale tady je blato, tady je to špatné, Hergo, ten potok, no tady je potok, ano, ten bude rozmrznutý, no to je další velká špatná, ajaj, to je velký špatný, jak by řekla nebožka Jolanda. Že ano, no. No tak jsme si aspoň udělali takový offroad výlet. No tam nahoře je to jakž tak, že ještě, no ale tady je to fakt jako hodně kritické. To je opravdu krize. To je bahno, jak si ještě to bude jak prase to auto. To mě tatínek poděkuje. No tak potok je ještě zamrzlý, to je ještě dobré. No vidíte, že padá sněh. Z na druhou stranu, kdyby na to napadl sněh, tak by to nebyla taková hrůza. Ale přece jenom mráz je mráz, že? Pořád lepší minus 10 než 10 cm sněhu. A teplo, no, takže tady je to vcelku dobré, protože tady je částečně smrčina, no částečně tady jsem tam smrk, spíš podél té linky akorát, ale tady je to použitelné, no největší krize je z toho mlazení dolů k potoku, no a tady je to docela schopné, uvidíme jak to bude na lůce a hlavně nevím jak mě vydrží baterka, takže displej je vypnutý, což je dobře, protože já nepotřebuji, aby to svítilo, to je taky věc, která zbytečně žere baterku. A teď mě řekni, to tady byl někdo s terénákem nebo na čtyřkolce dělat ty metry. A to vypadá jak čtyřkolka asi, že tady byl někdo ze čtyřkolku. A nebo s traktorkem nějakým malým, nebo to měl terénák.
to byl asi terénák, že to, buď to byla čtyřkolka nebo terénák, a v každém případě tam měl hrubý vzorek. Což já hrubý vzorek tady nemám. Tady je takový mini hrubý vzorek. No, kluže sa to. Tak zastavíme. Padá nám cosi sněh. Mrknem na to. No, ježmarja, to je od blata. Ještě, že pojedem potokem, to se aspoň trochu umije. Ale, no, je to měkké, no. Je to měkké. Tak ještě to tady zjistíme, jak to vypadá tady. No. A to už bude konec tohoto videa. Se dostaneme na skládku. A já musím fakt používat tu čelovku, protože je úplně cítit, jak mě to brutálně tlačí do čela. A ukáž tady na té luce, člověče. No, tady je to dobré. Na té luce je to dobré, jakési. Nějaké podezřelé. No a tady už to dobré nebude. Tady už vidím, že tady je mokro. Ano, tady vidím, že je mokro. Ukáž to. No, ano, je tady hodně mokro. No, tady to teče ta vodička, ale to bychom mohli táhat tady vrchem třeba. Aby jsme to tady úplně nerozmastili. No, to by šlo, ale se mně zdá, že slyším, jak cáká voda od kol. Což nebýt dobré, nebýt to dobré. Tady vyvěrá voda, tak to musíme obět. Ale jinak to vypadá jako použitelně na té luce, no. No, vypneme. Herko, to jsem nechtěl. Vypneme si redukci, necháme tam jenom předek. Tady to vypadá jak. Tady je to takové jako dobré. To jedu v koleji, čověče. To vypadá docela schopně. Když zastavíme, zkontrolujeme to vizuálně. Tady jakési kolo divné, nezamrzlé. Nebo je tam roztopený sněh. To je zajímavé, od čeho to je. Ale, kaž. Ale to vypadá schopně, člověče. To vypadá schopně, jako. Je to sice měkké, ale. Je to měkké, ale vypadá to schopně, no. Jež hobo. No, kola zasrané od blata, no. No, to mě tatínek pochválí. Jak se mu to pěkně zasvinilo. Tak. No a jsme na skládce. No, je to krize, tak nevím. Děláme poradu. No, toto jsou vlastně tady ty tři kůzky, nebo čtyři. To je to, co jsem táhl v ten kritický den. No, jinak to tady vypadá, že to tady zůstane asi až do jara, roka to tady nevyschne. No, v každém případě vám ukážu, jak mám stopu je vidět. No. Vidíte ten obtisklý vzorek, tak kdyby mě přijela motorka na čele. A já se vidím, ale budu se dívat sem radši, protože tady ten ksít je hnusný. No, takže to je asi všechno. Ukaž, trošku si to jenom potom. To je asi všechno. Ale jinak vidím, že v rámci toho, že mám... Zdechneme si to, že mám... Nevím, jak dlouhý ten záznam bude. Ukaž, to je 24 minut a to jsem přerušoval. Tam bude něco, člověče. No, přes půl hodiny záznamu tam asi bude. A jako docela good, no, mám tam víc jak půlku baterky, něco mezi půl a tři čtvrtě to tak vypadá. No, tak jako hodinu by to mohlo vydržet. Tak oni říkali, že to je kritické tady u těch kamer, ale ta baterie, ale to je jasné, si natáčejí na 4K, teď tam mají super stabilizaci, připojené k telefonu a něco, ještě já nevím. Zaplé displeje oba furt, tak to je jasné, že vám to zežere asi baterku za chvíli, no, ale... Tady s tím, jak to mám já, to vypadá, že by tu hodinu se tam dalo něco natočit. A tak já točím tak normálně, ještě to průběžně kolikrát nabíjám. Sice no, tady mám blbě ten čudl, no.
ale to stejně mět nebudu na tom, to budu mět na té čelovce, ale stejně na té čelovce to bude to samé, ano. Ten čudl je dost blbé strany, protože je to jako ten šroubek šroubovací je z blbé strany, protože z této vlastně strany je vstup k baterce, k SIM kartě a hlavně k tomu nabíjecímu tentononcu. Což je dost blbé, že to neudělali někde úplně solo. No. A musí se k tomu otevřít vráta, vlastně tam je hned SIM karta a baterka, takže toto třeba nemůžu použít na motovlogy, pokud nebudu mít ten media mod pitomý, který asi teda rozhodně kupovat nebudu. Takže určitě na to budu používat tu Session 5, protože ta je stejně na to perfektní. Tady na toto ještě kupovat další krávovinu, já nevím, kolik to stojí, 1300 nebo kolik, no, nebo ještě víc, nevím, bych se na to vyprdl. Takže toto rozhodně na motovlogy určitě používat nebudu. A to jestli nějaké vůbec budu, protože je to kritické úplně všecko. No, jinak to je všechno. To už asi není co nějak říkat. Padá snížek, co si, protože ukazovali, že má sněžit. Už to vidím, hele, tam je míň jak půlka. Ono to vypadá na té baterce, že tam je mezi půl a tři čtvrtě, ale tady mě to ukazuje 44%, no. A tak ta hodina si myslím, že se tam vleze, protože teď tam mám nějakých 27 minut. Předtím tam bylo taky, nevím, kolik, 5-10 minut jsem tam určitě něco natočil, 5 minut tam minimálně. No tak tu hodinu, do té hodiny, myslím si, že normálka. SEčko mě vydrží, myslím, 3 čtvrtě hodiny. Session tam mě vydrží, to už víme z motovlogu, tam mě vydrží přes hodinu, takže v kuse. A myslím si, že se to sem tam dobije, tak to bude dobré, no. Jinak tady pan divoký kůň nás sem dovezl s zasviněnýma kolama a ještě nás čeká cesta tam po lůce a dost pravděpodobně to ještě může vypadat hůř, než jak to vypadá teď. Ale pojedeme přes tři potoky, ve kterých není moc vody, bohužel. Tak no, snad na ten poslední přijet, tam té vody je trošku víc, tak snad to tam trošku opláchnu. No. Takže já se s váma teda jinak loučím, lidi. A doufám, že se tady ten GoPro vynález bude prezentovat v dobrém světle a že to bude dobře natáčet, protože zatím to vypadá, že to točí pěkně. Akorát bych řekl, že ten zvuk teda je dost citlivý, že to poměrně to moje dýchání to natáčá až moc. A tak a to je jedno, no. No to je asi jedno. Tak to je všechno. No dál už asi nic řešit nebudeme, tak já to ukončím. Ať to zase není zbytečně dlouhé, takže jsme si dali takový offroad vlog. Takový mini offroad vlog. Trochu jsme si zasvinili kola. Já jsem doufal, že si jich nezasviním vůbec, ale tak. Na to počasí je katastrofa, no. Minimálně ten jeden budeme muset vytáhnout a jestli půjdeme dělat ty ostatní, nevím. No. Když to půjdeme vytahovat, tak to samozřejmě natočím. A uvidíme, jestli budeme něco to, ale myslím si, že ten jeden buk vytáhneme prostě na sílu a na moc a skončíme, protože to asi nebude mít dál nějakou perspektivu vzhledem k tomu počasí, které už asi lepší bohužel nebude. Protože tam ukazuju třeba i sem tam něco mínus, ale není to žádná sláva, ale přes den furt plus, furt plus. Do toho nějaké sněžení, které je úplně k ničemu, vůbec to ničemu nepomůže, akorát to ještě nadělá víc bahna. Protože si to bude něco třeba chvíli sněžit, tak jak teď, a pak se to stejně promění v déšť. Tak. No nic, no. Tak to vypadá, že zase bude mít na nějakou dobu a pokoj, než nám to nějak schopně trochu obeschne. Takže se asi uvidíme až na jaro. No, uvidíme. Tak zatím čus.